Vrchol sezóny je tady. A chtěl předat Hrabalovi, ale hned z první akce hostů v čase 0:16, kdo jiný v rohu. A tady obrovská šance a je to už 2:0. Lukáš Prix. A i tentokrát znovu Martin Zozulák skóruje z nájezdu. A Pardubím lže chytá jeho kolega Matěj Denemark, takže omlouvám se. A tady mezi tím po krásné akci v 9. minutě trenéra Karla Ševčíka, protože obrovská šance a teď už přece jenom Otrokovičtí střílí Pardubicím. Buli se ani nekonalo. Prix a rovnou chtělo to po... A Borjan se v tuto chvíli vrací. Ale přece jenom právě už po návratu Borjana. A teď je to přece jenom snížení na 3-5. Čas křížný pas prošel. A tady je z toho ale krásný gól od Přemka Pakosty. Ale...